Sdružení Osmička žije chce pro chodce více času na přecházení silnice. Na vybraných křižovatkách proto usiluje o prodloužení doby zelené signalizace na semaforech. Poměrně složitý se dostat přes takhle třeba rušný komunikace jako Rohanský nábřeží, kdy vlastně chodec téměř minutu a půl čeká na zelenou a když mu padne, tak má 15 sekund, aby tu komunikaci překonal. I zdraví lidi v produktivním věku mají poměrně problém tu komunikace přejít a pak, když sem přijde rodina s malým dítětem nebo senior, tak v podstatě tu komunikaci nemá šanci překonat na zelenou bezpečně, tak aby neměl pocit, že vlastně ho automobily ohrožují. Pokud se rozsvítí zelené světlo, to znamená volno a pokud chodec vstoupí v poslední vteřině na přechod, tak takzvaný vyklizovací čas, byť už svítí červená, tak mu umožní bezpečně přejít. Ale když přicházíte takovouhle silnici, která je 20 metrů široká, když v té poslední vteřině zelený vstoupíte do vozovky, tak když budete docházet na tu druhou stranu té vozovky, tak vlastně ta auta už mají zelenou a vlastně ty řidiči na vás doráží, protože už mají pocit, že jste vlastně šla na červenou. Dost často se docela dlouho čeká na to, než se to rozsvítí a pak naopak ta doba na to přicházení strašně krátká. Většinou přijdu a hned tady naskočí zelená. Já si myslím, že je naprosto v pohodě. Jakože nemala jsem s tím nikdy problém, takže v pohodě. Podle sdružení Osmička žije by se mohlo v nejproblematičtějších lokalitách přidat až 15 vteřin navíc na přechod vozovky. To ale podle odborníků není tak jednoduché. Pro nás by znamenalo navýšení byť o jednu vteřinu kompletní přepočet celé té signalizace, to znamená přepočet celého řadiče všech ostatních režimů, které jsou na té signalizaci nastaveny. Mohlo by tak docházet k zácpám a stojící auta navíc produkují značné množství emisí. Faktem ale je, že rozsvícení červené během přecházení nepůsobí na psychiku chodce dobře. Řešením by tak mohlo být i zavedení grafické zebry, která se odpočítává v takzvané vyklízení době při přecházení. Podobný systém se momentálně testuje na IP Pavlova. Kristýna Svobodová, Televize Praha.